namazáno, máš namazáno? Já nemám namazáno. Nemá namazáno. Já mám namazáno. Máš namazáno. O ty krávo. To jede. Tak. Ahoj, Matko. Ahoj. Nazdar. Během hodiny jsem nikdy neviděl. Ale ty dole, v pohodě. To mě se. Ale aspoň dole. Takhle zamotaný nohy. Pánové, pomozte. Já zkusej někdo. Ale Kája, jsi v pohodě. Takhle vypadají ty mrtvoli. Podívejte, jsi do foťáku ještě, do foťáku se podívej. Nalevo, nalevo. Co máme divákům? Čau. Telemark. Nalevo. Dobrý slide. Sorry. Píči. Dobrý. Kdo mi vytáhne hulky, ty vole? Já jsem se boží, jo. Máše? Ty 7krát jenom. Ale máš výborně vlasy, hele. Ty máš naletnej na čepice jde nahoru. To je bomba. Ty králík. Ne, pokračuje. Už fakt nejde. Netoč mě. Já to nemůžu. To samo. Je to moje práce, hele. Jako vždycky ve filmu, je to vyplý. Je to vyplý. Dokumentování budeme večer i vysílat. Zaparkováno, ne. Matouši, tamhle parádní skok dole, ještě. Dobrý, no. Dobře, ty. Další. Jo. A Fráňa? Fráňo! Je! Fráňo, tamhle je další parádní. Takhle níž. Vojtej. Uhněte mu, ať se může rozvět. Takhle dál, tamhle dál. Ty všichni. Tamhle dál, hele. Jako určitě jeden po té cestě, co jsme vybrali, ale nebo to jestli to chcete pokračovat, nebo ty vole, něco jiného. Protože se dostaneme na takovou velkou... Brzdi! Pozor! Další závodník!